Zdar, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 5. dílu z Max Payne 2. Minule jsme skončili tady, to je takový to muniční sklad, tady jsme si nabrali nějaký MPice, máme i náboje do, no M4 moc ne, ale do kalacha, ale hlavně do MPice, já tu budu teď asi používat a skončili jsme vlastně v tom, na tom staveništi, tady jsme to přeskočili a teď jdeme pokračovat. Monu tady někde máme, ta nás bude krýt. No a budeme pokračovat. Tak, tady nahoře někdo je? Nevidím tu nikoho. Vůbec nikoho nevidím, jenom tu jsou samý díry, tenhle barák je určený k demolici. No a my se potřebujeme dostat někam. A tady už někoho slyšíme. Oni jsou dole, parchanti. On to nebouchlo. Nebouchlo, ale dostali to. Co ty, pane, půjdeš taky? Nebo počkej, to jsou ty dva, který jsem tam zmastil v minulém díle. Tak. Moment, kde jsou? Oni jsou tam dole. Pojďte sem. A už tady střílej. Kde jste, parchanti? Počkej, to střílíte jako nahoru. Jo, jsou tamhle. Tak, vyzkoušíme si ty optiku aspoň na té MPici. Díky moc, pánové. A pokračujeme dál. Hop. Tak, tady nikdo není? Ne, tady nikdo není, ale je to tu samá výbušnina, plus je tady nadspanej výtah, koukám. Jo, to je ten vrchní výtah, ale já potřebuju nahoru. Do dalšího patra. Výborně. Tak, pánové, děkuji, že jsem se mohl dostat až sem. O další patrovejš. Tamhle můžu skočit, ale nic tam není. Tak, parchanti do... Ježiši. Ale můžu. To ví, že se můžu schovat. To bouchne. No, tak to jsem zrovna nechtěl. Kůrník, takže musíme tudy. Tak, sejvando, abych to přeskočil. Odlítněte, pane. Co to bylo za chlapky? To bylo nějaký komando? To nebyli už ty chlapci, který tady byli normálně. Dobře, pokračujeme dál vejš. Asi vezmu nějaký léky. Sejvnem si to, pokračujeme. Granát. Mám jich 10, ty vado. Už se nepotřebuji schovávat. Na, hraj si. Pane, vy máte M-ky. Díky za karabinu. Tady byl jenom jeden, tak to byl ten granát zbytečný. Ale to nevadí. Tak, jdeme tudy. Jo, už jsme skoro nahoře úplně. Jo, hele, prošel tam. Granát tam prolítnul. Poslední náboj. Přesně do tvý hlavy. Tak, já si vezmu zase nějaký léky. Pánové, vy už tady žádný léky nemáte. Máte jenom náboje do berety, já to já nepotřebuju. Ložit. Máte tu rozbitou žaluzí, koukám. A tady je hromada mrtvých těl. Like always, the dead had all the answers I was missing. It wasn't that they weren't eager to talk. Quite the contrary. The dead had plenty to say. And once they started, they would never shut up. Their words would keep you awake at night. The bodies, all the evidence of all the murders the cleaners had done. All the answers. It would take days to dig through it. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here. You're right. You are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody. I wouldn't ask if it wasn't this. Go to hell, Max. Mona? Damn. Jo, zní to šíleně do povětří. This cleaner stuff's made me think. Didn't you... Hey, there he is! We got him! No! Stop!
The room's full of explosives! Stop shooting! Oh, shit! Run! Max, what's going on? The building's blowing up. That's what's going on. Bezva, takže zase další level, kde to hoří, takže utíkáme. A těla. No, bezva, díky pánové. A je. Musím rychle zdrhat zase. Jo, ale ne tudy. Dobrá, takže to je další level, kde si musíme hrát a utíkat. Bo my si nemusíme hrát s ohněm. Oheň si hraje s náma, ale... Ježiši Kriste. Dobře, takže nestřílet. A já mám Max Payneovi se rádi vyžívají v levelech, kde to hoří, ty vado. I v jedničce, teďkon ve dvojce. Dobrý. Tak. Ložit. Počkej, to nejsou výbušniny. Tak tudy se jít nedá. Kurňa, ale já potřebuji někud jít. Tak tam hodíme granát. No. Bacha na munici. Jump sem. Vložit. Jo, potřebujem. Přesně tam, kde to bouchá, tak tam potřebujem. Jo, výborně, kuci, děkuju. Tak a pokračujem. Ježiši. Bacha na ty náboje. Bedny s municí, ty hořej pěkně. Počkej, mám jít tudy? To se mi nezdá. To se mi nezdá. Ej, to je zavřený. No já musím tudy. Asi. Když bych měl jít dolů? Jop, musíme dolů. To jsme minulým levelu šli furt nahoru a teďko musíme dolů. Chlapi, nestřílejte. Díky za kalacha teda. To je výborný pane, moc děkuju, utíkej. Já mám dvě lékárny, já myslel, že mám sedm. O, kde bych vzal sedm, ty, když jsem je vyplácel předtím. Bouchne to, kuci. Počkej. Nabít, zdrhnout, schovat se. Tak, tady lítají léky. Dva rovnou použijem. Uložíme. Pokračujem. A dolů, jo? No asi jo, nemám kudy, kam teďkon. Ahoj, pane. Ty bláho. Dobře. Dej mi kalacha. A pokračujem. Dobrý, je tu, hej. Jo, vy máte tady těch nábojů do kalacha více, to se mi líbí, to je velice pěkné. Tak, další dva léky. Uložit. A hurá, opatroní zase. A nikdo není? Dobrý pro mě, ale prohlídem si to tu, jestli tady nejsou nějaký... No, náboje by tu byly, ale... No, bůh ví, jestli to jsou náboje, jestli to není jenom krabice s trhavinou, ale podle toho, jak to bouchá, to vypadá spíš na ty náboje. Kde seš, pane? Kde hoříte? Tady? Jo, tak tam nejdu. Takže tudy. Max? Max, what's happening? Max? Max, come in, can you hear me? Kurňa, everything's blow up. Max? Max, answer me, Max! Nemám čas odpovídat. Dráždění jejich sympatií. Mona. I didn't know what Mona wanted. If it was the same thing I was after. To kill those who were trying to kill her. The bullet, real or imagined, lodged in her head, routing her synapses, driving her on.
She had arrived at the site while I was inside the condemned building. I don't know what went on with her. Max, I'm at the site. Where are you? A condemned building at the edge of the site, headed upstairs. I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place. Later, I'm kinda in the middle of something. Be that way. Doctor. So we're breaking our backs, hauling the hardware here because the choir building's not gonna exist much longer. But what are we supposed to do with the bodies? They're not gonna magically turn to dust when the building blows up. It's gonna be a mess. The boss will figure it out. Trust his twisted evil mind on this. Tak, tohle je ta pasáž, o který jsem mluvil v minulém díle a nechtěl jsem jí spoilovat. A je to přesně toto. My si zahrajeme za Monu. Tak, je mi Desert Eagle, typická to zbraň pro Monu a padáme. Musíme pomoct Maxovi. Tak pojď. Máme 4 léky. 4 lékárničky, 4 painkillers. Mona taky papá prášky, jak tyho Dr. House. Tak kudy? Támhle to je zavřený nebo není? Uvidíme. Pravděpodobně jo. Takže jdeme tudy, jdeme se podívat za těma jantarama nahoru. Kurňa, kde seš? Ještě žiješ, jo? Kurník, to jsem zrovna nechtěl. No prčic, se zabiju na schodech, tyjo. Dobře, dej mi brokovnici, to bude rychlejší. Tak, spadnul si ty parchante nebo ne? Vypadá to, že ne. Dobrý. Tak si tady uložíme. Jo, pozor. A tam budu muset nějakým způsobem přeskákat? Ne, musíme oknem. Blbost. Blbost, kudy já musím? Takže tyhle ty dveře, ne, takže ty dveře opatroníš to budou. Mě jenom natáhnou tam nahoru, abych tady ztratil čas. Nevidím tě, ale někde tam seš určitě. Tak, tady nahoře jsme zabili ty parchanty, takže teďko musíme sem. Nechci. Ty chcípni parchante. Tak, Mona tady jen tak neumře. Jo, tam se nedostanu. Musíme na druhou stranu sami nějakým způsobem. Ty varo, ty parkanti jsou tady nahoře. Tak Mona, ty... Kurňa, nevidím. Jseš na tom jako Max. Sežerem si nějaký léky a jdeme... Ježíši Kriste, jdeme dál. Tak, Mona umí taky tu krásnou otočku. Tak, máme Uzika. To je fajn, tak já si ho nechám možná rovnou v pazouře. A jdeme dál. Tudy to nejde, prej. Chápu. Čekně, my jsme přišli odtamtať, takže pravděpodobně tady tou plošinou. Určitě. Tak. Tady jsou ty dva jantaři, který jsme tady odbouchli. Desert Eagle, pěkný. Tak. Tudy můžem, tudy nemůžem, dobře, chápu, jdeme. Mona Sachs, ano, znají, znají její jméno. Budete sem, parchanti? Tak, výborně, děkuji. Ježiši. Žádný cover me. Už mám MPC. Moc nábojů do ní nemám, takže si vezmu uziky. A do těch taky moc nemám nábojů, takže si vezmu brokovnici. Pánové, nemáte tady nějaký léky? Mně by se docela hodili. Já už nemám žádný totiž. Ach jo. Ty parchanti, pojďte dolů. Ne, úplně takhle nemusíte. Co si vezmem? Brokovnici? Tak brokovnici ne.
To je Desert Eagle. Nemám granáty asi, viď? Nemám. Ty varo, já na toho parchanta nevidím. Víte co? Pojďte sem, já tady mám pěkný soudek. To je jeden, ještě tam byl druhej. Ten je ale blbej pán. To je ale blbej pán. Ono jich je tam víc, ty varo. No výborně, pánové, díky no. Vezmu si tu empici, do toho tady totiž budou náboje. Tak, už se můžu, jo. Jako bezbolestně se můžu, jo. Parchanti, ty máš dva Desert Eagly? Ha, naval to sem, počkej. Tohle dobí. Dej mi dva Desert Eagly. A jdeme dál. Tak, dostali jsme se někam na vyvýšené místo, léky tu nevidím, ale potřeboval bych je, je tady někdo? Je tam. Dobře, už máme Kalašníkov, ale... Ty varovaní lezou dozad. To není dobrý. Kurňa, pánové. Ještě někdo? Jo, někdo tu ještě je. Ale nikoho nevidím. Někde je schovaný parchant. Já se taky schovám. A počkám, až vyleze. Ty varo, ty životy jsou fakt super. Tamhle je lékárnička. To jste byli vy, pánové, kdo tady po mně střílel. No. Tak, to rovnou využijem všechno. Dobrý, takže náboje do Kalašníkova nejsou. Vezmem si uziky, díky moc a pokračujem dál. Počkej, ještě si to tu projdu, protože co kdyby náhodou mi tu někdo chtěl vlízt do zad, to za prvý, a za druhý, kdyby tady byly nějaký léky. Nic. Namčino. Nic. Dobrý, taky nic. A tady budou, co? Tvrdí profesionálové. U mě to tak nevypadá, no nevím, no docela mi nakopali prdel. No, teď už tolik ne. Ty vado, ten parchant je tam vpravo, vlevo. Dělej. Tady přehazuje zbraně, jo, já už nemám do uzika, no tak to je, tak to jo potom. Ještě si vzal toho kalacha, jestli vezme to nejsilnější, co mám. Což je sniperka teda, ale tu si nebrala. Tak a já se jumpuju dolů, jo. Z okna ven. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here. You're right, you are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody. Go to hell, Max. Bastard. Dobrý, tady nikdo není. Ty šmej. Ale můžu. Seskočíš dolů? Seskočíš. Díky, pane, ale já si vezmu tu empku. Empicí.
Kurňa, Ečko nechci. Tak, tam vlevo nic není, to víme už. Tady taky. No, fajn, díky. Tady vpravo budou, co? Tady nejsou nikde? No dobře, no. Tak jdeme ven. What's going on? The building's blowing up. That's what's going on. Max, damn you. Doha je s tebou. Kde seš ty, šmejde? Kde ten parchant? O, pozor. Odkaď? Oni odsaď přilezli, co? Dobře. Dva léky. Ježiši. Max? Max, what's happening? Počkej, já se podívám tady nahoru, jestli něco je. Maxi, co se děje? No, bouchá to tu, to neslyšíš? Ty varo, co tady děláte? Dobrý, lítají tady prášky dolů, Kalašníkovi. Ještě jsou tak levý ty hňupy. Tak, dej mi ty léky. Ty varo, proč po mě nestříleli předtím, když jsem tady procházel dole? Je mi Kalacha. Tak jo. Throw the rules out the window. Odds are you'll go that way too. Max? Max! This hadn't been my first fall in the night. Still, just a prelude to the real deal. Still, a long way to the bottom. There! Come on! Max, company. Mona, you have to take them out. Buy me time. I couldn't live without her. No, to bys nemohl bez ní. Tak, pánové. Dejte mi ty léky. Kurňa, kde jste, šmejdi? Dělej. Doprčis, on žije. Max taky, ale tu M-ku jsem neměl. Kurňa. Tady tu čas nemám rád. Tak jo, teď jsme se... Karta se otočila. Ty hajzle. Jak já tuhle čas nemám rád. Max umřel. Dobře. Dobře. Tady jsou náboje, ty vado, to jsem si ani nevšiml. No dobrý. Throw the rules. Jsme viděli. Odds are you'll go that way too. Dělej. Max, Max. To musím přeskočit. Dobrý, jde to. Tak jo. Ten hajzl přežije dvě rány? Ty vole, jak já tohle nemám rád. Ještě ta sniperka má opakovačku.
odborník. Do prčic. To je jeden. Tamhle nevidím, jo, ještě žije. Tady dole je Max. Střípni! Dobrý, hele, Max to přežil, sice... Do prčic. Jo, já tě kryju, ale... Ty se kryj taky, no. Max, can't get a good shot from here. I'll have to backtrack through the building to get a better view. It's not like I'm in a hurry. Do you want us to crack jokes about it? Or do you want me to go? Go. Thought so. Dobře. Ten parchant nevyleze. Já to musím obejít. I was in trouble. I could only hope that Mona would find an opening with a view down to the yard to take the commandos out in time. Jo, stihnu to včas, musím. Musím to jenom proběhnout zpátky. Doufám, že tu nikdo nebude. Jako tyhle parchanti. Oni tam byli. I was in trouble. I could only hope that Mona would find an opening with a view down to the yard to take the commandos out in time. Tak, tady to ještě dobrý. Tady to bude napitel. Ne, tak až tady. Tak. Without Mona's help, I'd be a dead man. Suddenly, for the first time in I don't know how long, I realized I didn't wish to be dead. Hejbu se, kryj mě. This is gonna sound like a rerun, but they've got me pinned down here. I'm on it. I'll circle to the scaffolding on the other side of the yard. Zas tam nevidím, ty vero, takže... Musím zase utíkat. Ježiši. Mám granáty, nemám. I was running out of time. I kept my eyes on the scaffolding, hoping to see Mona there. Do prčic, já teď chcípnu zase jak pes. Dělej, jak to je, to nejsou. Without Mona's help, I'd be a dead man. Kurňa, suddenly, for the first time and I don't know how long, I realized I didn't wish to be dead. No jo, Maxi, vím. Max, the route's clear. I'm moving, cover me. Dobrý. A zase běžím. This is gonna sound like a rerun, but they've got me pinned down here. I'm on it. I'll circle to the scaffolding on the other side of the yard. Tak pojďte, parchanti. Dobrý. Potřebuju mít.
dost pomalení času na to, abych mohl střílet. I was running out of time. I kept my eyes on the scaffolding, hoping to see Mona there. Nevidím je, ty parchanty, odkaď střílej. Jo, oni jsou tady nahoře. Ano, tak se zabíhají zle. Kde je sniper zase? No luck with the door. There's a gateway here that leads to another yard. I'll try that. Okay, I'll work my way through the building to meet you there. Dobrý, takže Max jde úplně někam jinam. Mona, found something to keep me on my feet through this. To je dobře, tak se healni. Max našel prášky. Max, okay. I found a way. I'm coming. Jdu za ním. Jo, přirozenost hlubiny. Mona must have heard the sirens too. She must not have been too happy about it. Damn you, Max. I told you no cops. Tak jo. Máme tady Maxe v plných životech a Monu v podstatě taky v plných životech. No a tady před sebou máme snajpera a já až to tady odpálím, tak to začne a Max začne zase zdrhat. Ale to si necháme na příští díl, takže já vám pro dnešní díl díky za zhlídnutí, doufám, že se vám líbil, že jsme změnili tak trošku postavičku a uvidíme se zase příště, takže ještě jednou díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příštích videích.